Video rozhočí, Velké téma ve fotbale. V dnešním videu si ukážeme, co to vůbec znamená VAR, kdy se může použít, kdy se naopak použít nesmí, co se s příchodem videa změnilo pro rozhočí a jestli je to správný krok. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. No a na tomhle videu chceme 2000 lajků. To znamená, pokud chcete video příští týden o talentech, tak tam dejte like. A když na tomhle videu bude 2000 likeů tak potom bychom mohli udělat i něco o talentech, respektive kam by talenti mohli přestoupit. Takže dej tam like na tohle video a napiš hashtag talenti, pokud chceš video i o talentech. Pro začátek bych se rád zeptal, jaký je váš názor na video ve fotbale. Chcete ho, nebo preferujete fotbal bez videorozočích? V tomhle videu bych chtěl nějaké věci objasnit a zároveň vysvětlit, jaký je hlavní cíl videa. V první řadě bych chtěl říct, že jsem byl jeden z těch, kteří video hlasitě prosazovali, na čemž se doteď vůbec nic nezměnilo. Jednoznačně jsem pro video a bez sporu to patří k fotbalu, minimálně z mýho pohledu, ale na druhou stranu to neznamená, že budu s každým rozhodnutím videa souhlasit. V dnešním videu půjdeme více do detailů a konkrétních situací, které se týkají žlutých karet, menších faulů a sporných rozhodnutí, ale na začátku chci především objasnit primární cíl samotného videa. Tím je odstranit z fotbalu velké a jednoznačné chyby. Náplní práce videorozočího není opravovat a napomínat hlavního sudího na hřišti, jeho úkolem mu je pomáhat s těma situacemi, které jsou předem naprosto jasný. Každopádně při natáčení tohle videa mám trochu těžší podmínky kvůli tomu, že videorozočí je v každý zemi trochu jiný. Jo, máme to v několika světových ligách, i v Lize mistrů, bylo to na mistrovství světa, ale nikde ty pravidla nejsou stoprocentně předem daný, což je mě první věc, která by se měla změnit. Mělo by to být celoplošně stejně daný, ale já se budu držet těch obecných, který byly nastaveny UFO a používají se v lize mistru. Způsoby, jakým se rozhodčí může dostat k videu, jsou dva. První případ je ten, že se na hrací ploše stane něco, čeho si rozhodčí nevšimne, tak ho na to kolega za videem upozorní. Hlavní sudí následně přeruší hru a běží za čáru, aby si celou akci zkontroloval sám. Během toho se radí s video za počítačem a poslouchá i jeho argumenty. Nicméně, finální rozhodnutí je na sudím jen či na hřišti. Druhý případ může být takový, že si naopak rozhodčí sám není jistý situací, která se stala, tak požádá video aby celou situaci proskoumal. Následně můžeme vidět obrázky, které už známe, jak si hlavní sudí drží sluchátko u ucha a čeká na vyjádření video rozhodčího. Pokud dá video rozhodčí pokyn, hlavní sudí se na celou situaci běží podívat sám. V momentě, kdy sudí za videem řekne, že to není potřeba řešit, jede se dál. V momentě, kdy si ale myslí, že rozhodčí na hřišti udělal chybu, nebo si ne není 100% jistý, tak pošle sudího, který je na hřišti za postraní čáru, aby se na celou situaci podíval sám a v tu chvíli už je znovu hlavní slovo v rukách sudího, který je na hřišti, ne toho, který je u videa. Snad jste se do toho moc nezamotali, ale bylo potřeba vysvětlit jenom ty základní principy, jaký je cíl toho videa, ale zároveň kdo má jaký pravomoci. Jak by se video mělo používat podle vás? Měl by mít rozhodující slovo rozhodčí na hřišti nebo sudí za videem? Dejte mi to vědět do komentářů. Jednou z věcí, která se hodně řeší, je jaký jsou vlastně pravomoce videorozečího do zápasu zasahovat. Musí se jednat o jasně zřetelnou a klíčovou chybu. Tím se rozumí přímá červená karta, penalta anebo offside, po kterém tým střelí branku. To zda míč přešel brankovou čáru, zde řešit nechci, protože od toho jsou hodinky, které rozhodčí za videem nějakým způsobem neovlivňuje. To už je samostatná technologie, která funguje perfektně. Každopádně jsou zde i výjimky a jedna z nich byla osmi finále Ligy mistrů mezi Ajaxem a Realem Madrid. Určitě si všichni pamatujeme gol Tadiče. Zde byl zapojený video přestože se nejednalo o červenou kartu, offside ani gol, respektive jednalo se o vstřelenou branku, ale až na druhé straně hřiště. Proč byl tedy v této situaci zapojený video? Důvod je naprosto jednoduchý. Od doby, kdy míč sporně přešel autovou čáru a vstřelením gólu se teď hra nepřerušila, takže bylo stále relevantní řešit tento přestupek. Dávám tady jednoduchý případ, aby to bylo jasný. Pokud by nastala stejná situace, ale místo gólu by byl tady sfaulovaný na hranici vápna a nařídil by se přímý kop nebo klidně i uvnitř vápna a nařídila by se penalta, ze kterého by následně skorovali, nikdo by k videu řešit vůbec nic nešel. Teďka si momentálně nejsem jistý, jestli u penalty, tam možná jo, ale jsem si naprosto jistý, že u by to rozhodčí řešit nemohl. I když by z následního přímáku padl gol, tak ten gol platí a prostě nemohl by to rozhodčí změnit. Teď si nejsem úplně jistý u penalty, tam jsem v tom ještě trošku zamotaný a respektive se tahle situace nikdy nestala, takže vlastně ani nevíme, ale každopádně Myslím si, že ani u penalty bys to neřešilo, protože už je to zase jiný přestupek a tam si myslím, že by se to mělo řešit separátně. Jo, nemělo bys to řešit prostě najednou, ale nevím, u té penalty si nejsem 100% jistý. Každopádně u přímáku je to jednoznačný, rozřič by odpískal přímák, z násilího přímáku by dali gol a i v momentě, kdyby ten míč prokazatelně přešel autovou čáru, tak by to nikdo řešit nemohl, protože to nebyla golová akce. Ten gol padl až z následující akce po přímáku, což už je rozdělený a takhle to mají video rozhodčí dost specifikovaný. Samozřejmě je možné, jestli to v budoucnu bude měnit, že si ty pravidla budou upravovat víc ličtěji, ale momentálně je to takhle nastavený. No a mimochodem, já si osobně doteďka nejsem jistý, jestli míč přešel nebo nepřešel brankovou čáru. Podle mě to neví nikdo a stoprocentně prokazatelný záběr neexistuje. Krátka to byla v tak špatném úhlu, že to kamera nedokázala zachytit. Já to ale úplně chápu. Koho by napadlo, že by video řešilo autový vhazování? bych chtěl navázat na klíčový bod tohle videa, což je fakt, že rozhodnutí sudího na základě videa se může změnit pouze v momentě, kdy je stoprocentně jasný, že je rozhodnutí správný anebo špatný. Tím bych chtěl říct, že i v situaci, které si rozhodčí není jistý ani po zhlédnutí videa, jako byl například tenhle aut, tak platí rozhodnutí, které udělal už na hrací ploše. Protože on zkrátka nemůže to rozhodnutí změnit, pokud není stoprocentně přesvědčený, takže v momentě, jako byl tenhle, je to prostě tak, že není si stoprocentně jistý a zůstává. To rozhodnutí, který udělal přímo na hřišti. Nedělí se to na negativní a pozitivní. Prostě je to tak. Pokud u videa není 100% procházatelná chyba, zůstává to první. To je otázka, no, co si o tomhle myslíte vy? Přešel podle vás úterýče míč autovou čáru nebo hráči a jak jsou ještě udrželi na hrací ploše. To je jedna věc, na kterou bych od vás chtěl znát nějakou odpověď, ale zároveň i co si myslíte o tomhle, že když rozočí v momentě, kdy si není 100% jistý, tak to nemůže změnit. I když si není jistý tím předchozím rozhodnutím. A jo, Tobie já si myslím, že to asi je správná varianta, protože momentálně mě nenapadá žádná lepší, ale pokud vás napadá nějaká lepší, tak mi to určitě dejte vědět. Já si myslím, že tohle je něco, co se určitě dlouhodobě bude řešit. Video je v plenkách, takže pořád to bude posouvat, posouvat nahoru. Dalším bodem jsou žluté karty. Video rozhodčí nemůže zasáhnout v případě, že se nejedná o přímou červenou kartu. Dokonce ani v případě, kdy hráč má žlutou kartu a udělá další faul, za kterou by si druhou žlutou kartu zasloužil a měl jí dostat, tak rozočí za videem nemá absolutně žádný pravomoc se zasáhnout. Dokonce má zakázáno hlavnímu CG mu radit. Vysloveně zakázáno. Spojit se můžou pouze v případě, kdyby se jednalo o přímou červenou kartu. To je jediná možnost. Ona je tahle situace s druhou žlutou kartou tak trochu kontroverzní. Představte si situaci, ve které hráč dostane první žlutou kartu a následně udělá faul, za který si tu kartu zaslouží a video rozhodčí doporučí jeho vyloučení. Naprosto v pořádku, žádný problém. Jenže, teď si představte druhou situaci, kdy hráč dostane první kartu nespravedlivě a video na ní nemůže prostě reagovat, protože je to pouze žlutá karta a následně udělá druhý hloupý faul, který už bude jasně na žlutou kartu, no a díky pomoci video bude následně vyloučen. Z jednoho pohledu je to správná část ze strany videorozočího, který řešil pouze druhý přestupek, ale z hlediska spravedlnosti to nedává vůbec žádný smysl. To bychom se poté dostali do situace, kdyby se musela hodnotit úplně každá žlutá karta, každý trochu hraniční zákrok a za chvíli by se nedělo nic jiného a zápas by byl tak rozkouskovaný, že každých pár sekund by se přerušoval k hokej. Nic proti hokejistům, ale tak chápeme se. Z <laughs> tohle pohledu je podle mě systém zatím správný, protože řeší pouze klíčové situace. Všechno je o postupném progresu a nemůžeme chtít hned totální dokonalost, která nikdy prostě se nestane chyba. To nejde. Pořád se o video starají lidé a finální rozhodnutí je na nich, takže je absolutně přirozený, že nějakou chybu udělají. Je to lidský, všichni občas chybujeme. Důležitý je ale postupný progres a na chybách se poučit do budoucna. To je cesta, jak se zlepšovat. Nebát se chyby, ale naopak ji přijmout a odrazit se od ní. Stejný postup očekávám, že bude také s videem. Co ale už podle mého názoru dnes funguje skvěle, je posouzení offsideových situací. Jsem rád, že tyhle chyby už z fotbalu zmizely. Zároveň se ale ale přirozeně muselo změnit i chování rozočích. Teď mají za úkol nechat hráče dohrát celou akci i v situaci, kdy si myslí, že hráč byl v offsideu. Praporek se může zvednout pouze v momentě, kdy si jsou 100%, absolutně 100% jistí, že byl hráč v offsideu, ale dokonce i při jednoznačných situacích je jim doporučeno nechat akci dohrát a poté se vrátit k videu. V některých situacích jsme tedy svědky až komických akcí, kdy všichni víme, že hráč je v offsideu, ale kvůli novým pravidlům se musí akce dohrát. To je něco, co se v budoucnu bude určitě trochu regulovat, ale i přes pár nedostatků beru řešení offsideových situací velice pozitivně. Zároveň je zde trochu rozdíl, že už rozhodčí nejde koukat na video, ale a pouze dostane informaci od video rozhodčího, zda to je nebo není offside. Takže soudí za videem je tím, kdo má v offsidech hlavní slovo, což je za mě naprosto správný, omezí se čas u videa, a je to prostě rychlý, jednoduchý a za mě naprosto s tím souhlasím. Zatímco u červených karet nebo pokutových kopů můžeme mít na stejnou situaci několik různých názorů, tak při offsideu je to jasný. Buď hráč je v offsideu, nebo není. Jednoduchý a není o čem přemýšlet. Takže není potřeba, aby rozhodčí na hřišti se chodil ještě dívat na video, ztrácel tím čas, ale stačí mu informace od rozhodčího za videem. Byl to offside, nebyl to offside, decid, pokračujeme dál. Tímhle stylem fungují offside v lize mistrů, ale v Čechách už to tak jednoduchý není. V České lize totiž nemáme takové moderní technologie, které se používají v zahraničí. A já se vrátím k rozhovoru šéfa video v České republice, který řešil sporný offside u galu Krmenčíka, kde řekl, že ještě nemají na offside ten nejmodernější systém a poté pronesl větu, že je to příliš nákladné, protože to stojí lehce přes milion českých korun. Sorry, ale ať se na mě nikdo nezlobí, ale ve fotbale je to absolutně zanedbatelná částka. I v českých poměrech. Kdy takový Ben Chaim by měl brát měsíčně nějaký 3 miliony korun podle toho, co jsem našel na netu. Tak ať mi potom nikdo netvrdí, že pro asociaci 1 milion korun na video rozečí příliš nákladná záležitost. A to není měsíčně, to je jednorázově. Nebo minimálně z toho rozhovoru jsem to pochopil, že to je jednorázové. Ať mi pan Hrubeš promine, ale tohle je prostě bůšit. Jak je, připad, jo, připadá mi to, jak kdyby politici vysvětlují, proč se neplní to, co slíbili ve volebním programu. Celkově mi dává smysl, co pan Hrubeš řekl a souhlasím s tím a Vypadá to, že prostě tomu rozumí, ještě aby tomu nerozuměl, když se má o to video tady starat. Ale ne, celý ten rozhovor dával absolutní smysl, některé věci jsem z toho i pojal a pochopil jsem, jak se to potom řeší třeba v zahraničích, takže určitě super rozhovor, ale tahle věta je prostě něco s tím nemůžu souhlasit, ale da hele, takhle. Můžu souhlasit s tím, že tady v Čechách nebude nikdy tak vyspělý systém, jaký mají zahraničí. Prostě v Premier League a v Lize a tak dále se pohybují úplně jiný peníze než v Čechách. Ale pokud se bavíme o milionu korun, tak to fakt není částka, která by měla být tím limitem. To podle mě absolutně není žádný problém. Obraty klubů měsíčně jsou několika, několika desetinásobně. Úplně, jo, ty čísla jsou úplně prostě někde jinde. Takže s tímhle nemůžu v žádném případě souhlasit. Každopádně je otázka, jestli zase šéf videorozočích je ten, kdo o tom rozhoduje. Jo, on je možná jenom takový, který tomu rozumí a řeší chyby rozhodčích a tak dále, komunikuje s nima, ale co se týče financí, tak to možná řeší někdo jiný. A vždyť to všichni známe, jo, prostě tady se dostane dotace, najednou zmizí a nikdo neví, kde je, pak tady milion korun není na video. No, ne, to je jedno, pouštěl bych se už někam, kam nechci, ale asi vás nechám, abyste si o tomhle udělali obrázek sami. Myslím si, že asi k tomu není potřeba dodávat nic dalšího. Dejte mi vědět do komentářů, co si o tom myslíte pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a připomínám, že na mém osobním účtu vyšel vlog z Barcelony, tak na to mrkněte, odkaz budete mít v popisku. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.